Ahoj děti, matýskou matematiku máme otevřenu na straně 47 a společně vypracujeme první cvičení. Když jsem otevřel to první cvičení, vidím, že tady v úvodu je nějaká inzerce. Pojďme si přečíst, co je zde vyvěšeno. Nejlepší pohádka roku. Hlasuj s zavoláním na telefonní číslo 00420. A tady je něco maličkým písmem. Cena 60 korun zavolání. No pěkně drahý. Co tady je dál? Zvěřinové hody, restaurace u Skrblíka, tak to je jenom informace. Pošlete SMS na telefonní číslo 0042 a vyhrajte tablet. Cena SMS 49 korun. Hmm. Pošlete SMS na telefonní číslo 0043 a vyhrajte počítač. Cena SMS 39 korun. Ty ceny jsou tady vždycky strašně maličké. Prodám štěně, volejte, telefonní číslo 0420 006. No, to někdo je smutný a hledá své ztracené štěně. Dobře, tak jak tohle to použijeme? A víte co? Slovní úlohy ty vám jdou. Zkuste to sami. Přerušte video, vyřešte slovní úlohu. Prosím, dejte se do práce. Děkuji. Tak jak jste pracovali? Nejdříve jste si přečetli zadání. Prohlédni si obrázky, přečti a vyřeš úlohy, graficky je znázorní, vybarvením a škrtáním mincí. Fajn. Zadání slovní úlohy. Natálka měla předplacený kredit na telefonování za 60 korun a hlasovala v soutěži o nejlepší pohádku. Jaký kredit měla po hlasování? Tak, než budu počítat, potrhávám otázku, jaký kredit měla po hlasování. Tak, takže, jaký kredit měla před, hles před hlasováním? Kredit na tady. 60 korun, 60 a, když jsou jednotky, tak zapsat. A já to i hned znázorním. Tak, nejdříve v peněžence. 10, 20, 30, 40, 50, 60. No a v měšci... No, 10 koruny tady nejsou, ale 20 koruny, tak to vemu po 20. 20, 40, a plus 2060. Fajn, jdeme dál. Cena za hlasování. Jo, to bude na té inzerci. Čili, cože to udělala? Hlasovala v soutěži o nejlepší pohádku. Tak, kde pak to máme? Jo, tady. Nejlepší pohádka, no. Ona asi přehlédla tady tuhle tu cenu. 60 korun za jedno za jednu SMS, za jedno zavolání vlastně, za zavolání. Takže 60 korun. No, to i toho teda asi moc nezbylo, co? Takže zapíšeme. No a můžeme udělat zrovna příklad. 60 měla kredit, volala, takže ubylo. 60, 60 minus 60 rovná se, no to je čistokrevná nula. Takže tady všechno poškrtáme. Tady jste jaký to poškrtali. No. A odpověď na otázku, jaký kredit měla po hlasování. No, po hlasování neměla nic. Napíšu to sem. Po. Ze spoda hezky napojíme. Hlasování, jo, takhle. Hola so pozor na čárky hlasování neměla ne měla, neměla ne neměla, neměla nic měkká souhláska měkké i ne nic ale nic konec tak a jak je tady řešení, kredit, dobře, výpočet a tady je ještě delší odpověď. Nevím, jestli se vám to tam takhle vešlo. Natálka po hlasování neměla žádný kredit. Fajn, takže tohle to je první úloha ve cvičení 1 a nyní přerušte opět video a vyřešte tu druhou slovní úlohu. Prosím, dejte se do práce. Děkuji, tak jaké bylo tady zadání? Šimon měl od rodičů koupený kredit na telefonování za 50 korun. Chtěl vyhrát tablet, proto poslal SMS do soutěže o tablet. Kolik korun mu zůstalo, tak tady uděláme řešení trošku rychlejší. Kredit měl 50 korun, zaplatil 49, tak to jste zjistili tady. Chtěl ten tablet. No a za jednu SMS 49 korun, 50 minus 49 rovná se 1, takže tady jste museli vlastně potom rozměnit jednu deseti korunu, tady také, no a Šimonovi zůstala jedna koruna. No, kdo ví, jestli ten tablet vůbec vyhrál. Tak, máte to dobře? Dobře jste to spočítali? Děkuji. No a teďka bych se vrátil ještě k té inzerci. Když budete vidět nějaké letáčky, čtěte malými písmeny, jestli tam náhodou není nějaká cena, která je pro vás hodně nevýhodná.